Milí přátelé, vítám vás u další části našeho kurzu Matematika všem. Jsme ve čtvrté kapitole, která se nazývá komplexní čísla. Pátý odstavec je věnován goniometrickému tvaru komplexního čísla. Goniometrický tvar komplexního čísla je velmi důležitý, protože dává do souvislosti goniometrické funkce a komplexní čísla. První, kdo se tomu věnoval, jak jsme si uvedli v úvodu, byl francouzský matematik, žijící převážnou většinu života v Anglii, Abraham de Moivre. A později se goniometrickému tvaru komplexního čísla věnoval švýcarský matematik Leonhard Euler. Uveďme si, co je to goniometrický tvar komplexního čísla. Je-li U rovno A plus B krát I libovolné nenulové komplexní číslo, potom U se rovná A plus B krát I, vytkneme absolutní hodnotu z U, protože U je nenulové komplexní číslo, absolutní hodnota z U musí být různá od nuly, takže dostáváme, že U se rovná absolutní hodnota z U krát závorka A lomeno absolutní hodnota z U plus B lomeno absolutní hodnota z U krát I. To se rovná absolutní hodnota z U krát cosinus alfa plus I krát sinus alfa, kde alfa je reálné číslo takové, že cosinus alfa se rovná A lomeno absolutní hodnota z U a sinus alfa se rovná B lomeno absolutní hodnota z U. Vyjádření komplexního čísla U ve tvaru U se rovná absolutní hodnota z U krát cosinus alfa plus I krát sinus alfa se nazývá vyjádřením komplexního čísla U v goniometrickém tvaru, nebo stručněji goniometrickým tvarem komplexního čísla U. Pro vyjádření komplexního čísla U v goniometrickém tvaru většinou bereme reálné číslo alfa z intervalu 0,2π, kde tento interval je u nuly uzavřený, u 2π otevřený. Mějme nenulové komplexní číslo U, které se rovná absolutní hodnota z U krát cosinus alfa plus I krát sinus alfa v goniometrickém tvaru. Potom při interpretaci U jako vektoru v Gaussově rovině je absolutní hodnota z U délka vektoru a alfa je orientovaný úhel, který svírá tento vektor s kladným směrem reálné osy. Uveďme si to na příkladu komplexního čísla minus 2 plus 2i. Tomuto číslu v Gaussově rovině odpovídá bod o souřadnicích minus 2, 2, protože reálná část se rovná minus 2, imaginární část se rovná 2. No a pokud interpretujeme toto komplexní číslo jako vektor, tak je to vektor, jehož počátečním bodem je počátek soustavy souřadnic a koncovým bodem je bod o souřadnicích minus 2, 2. No a alfa je orientovaný úhel, jak je na obrázku uveden, který svírá tento vektor s kladným směrem reálné osy. K tomu bych měl uvést, že nemusí to být tento oblouk, ale můžeme přičíst jakýkoliv celistvý násobek primitivní periody 2π, jak vyplývá z periodičnosti goniometrických funkcí kosinus a sinus. Vyjádření komplexního čísla v goniometrickém tvaru charakterizují dva údaje. Absolutní hodnota komplexního čísla, která se v tomto případu někdy označuje jako rádius komplexního čísla, a oblouk, který se nazývá zpravidla amplitudou komplexního čísla. Podobně vyjádření komplexního čísla v algebraickém tvaru charakterizují rovněž dva údaje, reálná a imaginární část komplexního čísla. Pro úplnost poznamenejme, že každé nenulové komplexní číslo lze vyjádřit v goniometrickém tvaru. Uveďme si příklad. Příklad první, jestliže U se rovná absolutní hodnota z U krát cosinus alfa plus I krát sinus alfa je komplexní číslo v goniometrickém tvaru, spočteme absolutní hodnotu cosinus alfa plus I krát sinus alfa. Absolutní hodnota cosinus alfa plus I krát sinus alfa je druhá odmocněná cosinus na druhou alfa plus sinus na druhou alfa. Z vlastností goniometrických funkcí cosinus a sinus víme, že sinus na druhou alfa plus cosinus na druhou alfa se rovná jedné, proto dostáváme
druhá odmost na kosinus na druhou alfa plus sinus na druhou alfa je druhá odmost na z jedné, což je jednička. To znamená komplexní číslo kosinus alfa plus i krát sinus alfa je komplexní jednotka. Uveďme si, že to platí pro každé komplexní číslo v geometrickém tvaru. Vyjádření kosinus alfa plus i krát sinus alfa je komplexní jednotka. Příklad druhý. Komplexní číslo u se rovná minus 1 plus odmost na ze 3 krát i vyjádříme v geometrickém tvaru. Nejprve určíme absolutní hodnotu. Absolutní hodnota z u je druhá odmost na minus 1 na druhou plus odmost na ze 3 to celé na druhou. Minus 1 na druhou je jednička, odmost na ze 3 to celé na druhou je trojka, takže dostáváme odmost na z 1 plus 3, to je odmost na ze 4 a to se rovná dvěma. U se rovná minus 1 plus odmost na ze 3 krát i, vytkneme absolutní hodnotu, což je dvojka, takže dostáváme, že u se rovná 2 krát závorka minus 1 polovina plus odmost na ze 3 lomeno 2 krát i. Hledáme reálné číslo alfa z intervalu 0,2π, kde tento interval je u nuly uzavřený, u 2π otevřený. Takové, že kosinus alfa se rovná minus 1 polovině a sinus alfa se rovná odmost na ze 3 lomeno 2. Vyhovuje oblouk alfa rovná se 2π lomeno 3, ale mohli bychom vzít jakýkoliv oblouk alfa rovná se 2π lomeno 3 plus 2kπ, kde k je celé číslo. To znamená, geometrický tvar komplexního čísla u je u rovná se 2 krát kosinus 2π lomeno 3 plus i krát sinus 2π lomeno 3, tedy komplexní číslo minus 1 plus odmost na ze 3 krát i se rovná 2 krát závorka kosinus 2π lomeno 3 plus i krát sinus 2π lomeno 3. Příklad třetí, komplexní číslo u rovná se 11 vyjádří v geometrickém tvaru. Tady si jenom všimněme, že u je kladné reálné číslo. Absolutní hodnota z u je druhá odmost na 11 na druhou plus 0 na druhou. To je druhá odmost na 11 na druhou a to se rovná 11. Samozřejmě pokud chápeme u jako komplexní číslo, tak absolutní hodnota z u jako komplexního čísla musí být stejná jako absolutní hodnota z u jako čísla reálného. Takže u se rovná 11, což je 11 plus 0 krát i, a to je 11 krát závorka 1 plus 0 i. Hledáme reálné číslo alfa z intervalu 0,2π, kde tento interval je u nuly uzavřený, u 2π otevřený. Takové, že kosinus alfa je jednička, sinus alfa je 0. Vyhovuje alfa rovná se 0, ale mohli bychom vzít jakýkoliv oblouk alfa se rovná 0 plus 2kπ, což je 2kπ, kde k je celé číslo. To znamená, geometrický tvar komplexního čísla u rovná se 11, u rovná se 11 krát kosinus 0 plus i krát sinus 0, tedy 11 se rovná 11 krát kosinus 0 plus i krát sinus 0. Tímto způsobem můžeme vyjádřit zřejmě každé kladné reálné číslo. Příklad čtvrtý, komplexní číslo u se rovná minus 7, vyjádříme v geometrickém tvaru. Absolutní hodnota z u je druhá odmost na minus 7 na druhou plus 0 na druhou. Minus 7 na druhou je to tež jako 7 na druhou, takže dostane druhou odmost ze 7 na druhou a to je 7. To znamená u se rovná minus 7, to je minus 7 plus 0 krát i, to je 7 krát závorka minus 1 plus 0 krát i. Hledáme reálné číslo alfa z intervalu 0,2π, kde tento interval je u nuly uzavřený, u 2π otevřený, takové, že kosinus alfa se rovná minus 1 a sinus alfa se rovná 0. Vyhovuje alfa rovná se π, ale mohli bychom vzít jakýkoliv oblouk alfa rovná se π plus 2kπ, kde k je celé číslo. To znamená, geometrický tvar komplexního čísla u se rovná minus 7 je u se rovná 7 krát kosinus π plus i krát sinus π. Takže minus 7 se rovná 7 krát závorka kosinus pi plus i krát sinus pi. Příklad pátý. V množině všech komplexních čísel velké C řešíme kvadratickou rovnici x na druhou plus 6x plus 18 rovná se 0 a kořeny vyjádříme v geometrickém tvaru. Diskriminant je 6 na druhou minus 4 krát 18, takže minus 36, tudíž diskriminant je záporný. Proto x1 se rovná
minus 6 plus i krát druhá odmocněna z absolutní hodnoty z minus 36 lomeno 2, ale absolutní hodnota z 36 je 36, takže dostáváme, že se to rovná minus 6 plus i krát druhá odmocněna z 36 lomeno 2. Druhá odmocněna z 36 je 6, takže dostává minus 6 plus 6 i lomeno 2. V čitateli můžeme vytknout dvojku a zkrátit a dostáváme, že x1 se rovná minus 3 plus 3i, podobně pro x2. X2 se rovná minus 6 minus i krát druhá odmocněna z absolutní hodnoty z minus 36 lomeno 2, což je minus 6 minus i krát druhá odmocněna z 36 lomeno 2, to je minus 6 minus 6i lomeno 2. V čitateli opět vytkneme dvojku a zkrátíme a dostáváme, že x2 je minus 3 minus 3i. X1 a x2 jsou čísla komplexně združená, tudíž mají stejnou absolutní hodnotu. Takže platí, že absolutní hodnota z x1 se rovná absolutní hodnotě z x2 a to je druhá odmocněna z minus 3 na druhou plus 3 na druhou. Minus 3 na druhou i 3 na druhou je 9. 9 plus 9 je 18, takže dostáváme, že absolutní hodnota těchto dvou komplexních čísel je druhá odmocněna z 18. Protože 18 můžeme vyjádřit jako 2 krát 9 a můžeme částečně odmocnit, dostáváme, že absolutní hodnota z x1 a absolutní hodnota z x2 se rovnají 3 krát druhá odmocnina ze 2. Takže pokud si vezmeme x1, x1 se rovná minus 3 plus 3i, což je 3 krát odmocnina ze 2 krát závorka, minus 1 lomeno odmocna ze 2 plus 1 lomeno odmocna ze 2 krát i. Oba dva zlomky rozšíříme odmocnou ze 2 a dostáváme, že x1 se rovná 3 krát odmocna ze 2 krát závorka minus odmocna ze 2 lomeno 2 plus odmocna ze 2 lomeno 2 krát i. Vzhledem k tomu, že kosinus je záporný sinus kladný, oblouk bude ze třetího kvadrantu a dostáváme, že x1 v geometrickém tvaru je 3 krát odmocna ze 2 krát kosinus 3π lomeno 4 plus i krát sinus 3π lomeno 4. Neznámá x2 bude postulovat obdobně, takže x2 se rovná minus 3 minus 3i, vytkneme 3 krát odmocna ze 2, takže 3 krát odmocna ze 2 krát závorka minus 1 lomeno odmocna ze 2. Minus 1 lomeno odmocna ze 2 krát i. Zase oba dva zlomky rozšíříme odmocnou ze 2 a dostáváme 3 krát odmocna ze 2 krát minus odmocna ze 2 lomeno 2 minus odmocna ze 2 lomeno 2 krát i. Kosinus i sinus jsou záporné, takže oblouk bude ze třetího kvadrantu a dostáváme, že to je 3 krát odmocna ze 2 krát kosinus 5 pi lomeno 4 plus i krát sinus 5 pi lomeno 4. Takže oba dva kořeny jsme vyjádřili v goniometrickém tvaru a splnili zadání úlohy. Příklad 6. Jsou-li u rovno absolutní hodnota z u krát kosinus alfa plus i krát sinus alfa a v rovná se absolutní hodnota z v krát kosinus beta plus i krát sinus beta komplexní čísla v goniometrickém tvaru, zjistíme podmínky pro to, aby se u rovnalo v. Za a, jestliže u se rovná v, to znamená absolutní hodnota z u krát kosinus alfa plus i krát sinus alfa se rovná absolutní hodnota z v krát kosinus beta plus i krát sinus beta. Potom nutně musí platit, že absolutní hodnota z u se rovná absolutní hodnotě z v. A kosinus alfa plus i krát sinus alfa se rovná kosinus beta plus i krát sinus beta. Dvě komplexní čísla se rovnají, jestliže mají stejnou reálnou i imaginární část. Pokud porovnáme reálné části, dostáváme rovnost kosinus alfa se rovná kosinu beta. Pokud porovnáme imaginární části, dostáváme sinus alfa se rovná sinu beta. Z vlastností goniometrických funkcí dostáváme, že nutně existuje celé číslo k takové, že alfa se rovná beta plus 2k pi. Takže jestliže u se rovná v, potom nutně absolutní hodnota z u se rovná absolutní hodnotě z v a existuje celé číslo k takové, že alfa se rovná beta plus 2k pi.
Za B, jestliže absolutní hodnota z U se rovná absolutní hodnotě z B a existuje celé číslo K takové, že alfa se rovná beta plus běká pi, potom kosinus alfa se rovná kosinu beta a sinus alfa se rovná sinu beta. Tudíž to vyplývá, že kosinus alfa plus i krát sinus alfa se rovná kosinus beta plus i krát sinus beta. No, zase to vyplývá z toho, že dvě komplexní čísla se rovnají, jestliže mají stejnou reálnou a imaginární část. Protože absolutní hodnota z U se rovná absolutní hodnotě z V, tak tuto rovnici můžeme vynásobit absolutní hodnotou z U a na pravé straně absolutní hodnotu z U nahradit absolutní hodnotou z V, tím, že platí, že absolutní hodnota z U se rovná absolutní hodnotě z V. Takže dostane absolutní hodnota z U krát kosinus alfa plus i krát sinus alfa se rovná absolutní hodnota z V krát závorka kosinus beta plus i krát sinus beta. Tedy U se rovná V. Příklad 7. Pro komplexní čísla U rovná se absolutní hodnota z U krát kosinus alfa plus i krát sinus alfa a B rovná se absolutní hodnota z V krát kosinus beta plus i krát sinus beta. V geometrickém tvaru vypočteme součin U krát V. Takže U krát V se rovná absolutní hodnota z U krát závorka kosinus alfa plus i krát sinus alfa krát absolutní hodnota z V krát kosinus beta plus i krát sinus beta. Což se rovná absolutní hodnota z U krát absolutní hodnota z V. No a pokud ty dvě závorky spolu vynásobíme, dosáváme kosinus alfa krát kosinus beta minus sinus alfa krát sinus beta plus i krát závorka sinus alfa krát kosinus beta plus sinus beta krát kosinus alfa. Ale to se rovná absolutní hodnota z U krát absolutní hodnota z V krát závorka kosinus alfa plus beta plus i krát sinus alfa plus beta, protože kosinus alfa plus beta je kosinus alfa krát kosinus beta minus sinus alfa krát sinus beta a sinus alfa plus beta je sinus alfa krát kosinus beta plus sinus beta krát kosinus alfa. Takže dostáváme, že pro komplexní čísla U a V platí, že U krát V se rovná absolutní hodnota z U krát absolutní hodnota z V, to celé krát závorka kosinus alfa plus beta plus i krát sinus alfa plus beta. 8. Pro komplexní čísla U rovná se absolutní hodnota z U krát kosinus alfa plus i krát sinus alfa a B rovná se absolutní hodnota z B krát kosinus beta plus i krát sinus beta v geometrickém tvaru vypočteme podíl U lomeno V. Takže U lomeno V se rovná absolutní hodnota z U krát kosinus alfa plus i krát sinus alfa lomeno B krát kosinus beta plus i krát sinus beta. Abychom se zbavili imaginární jednotky ve jmenovateli, rozšíříme celý zlomek komplexně združeným číslem k číslu kosinus beta plus i krát sinus beta, což je číslo kosinus beta minus i krát sinus beta. Takže dostáváme absolutní hodnota z U krát závorka kosinus alfa plus i krát sinus alfa krát závorka kosinus beta minus i krát sinus beta. No a vyjmenovatel je absolutní hodnota z V krát kosinus beta plus i krát sinus beta krát závorka kosinus beta minus i krát sinus beta. Zaprvé použijeme vztah pro součin dvou komplexně združených čísel. No a čitateli obě dvě závorky roznásobíme. Dostaneme U lomeno B krát zlomek. Čitatel je kosinus alfa krát kosinus beta plus sinus alfa krát sinus beta, to je kosinus rozdílu alfa minus beta, plus i krát sinus alfa krát kosinus beta minus sinus beta krát kosinus alfa, což je sinus rozdílu alfa minus beta. Z vlastností geometrických funkcí víme, že kosinus na druhou beta plus sinus na druhou beta nebo sinus na druhou beta plus kosinus na druhou beta se rovná jedné. Takže ve jmenovateli máme jedničku a můžeme zapsat, že se to rovná absolutní hodnota z U lomeno absolutní hodnotou z V krát kosinus závorka alfa minus beta plus i krát sinus rozdílu alfa minus beta. Takže podíl A lomeno V se rovná podílu absolutní hodnoty z U lomeno absolutní hodnotou z V
krát závorka kosinus alfa minus beta plus i krát sinus alfa minus beta. No a teď shrneme předchozí tři příklady. Jestliže u se rovná absolutní hodnota z u krát kosinus alfa plus i krát sinus alfa a b se rovná absolutní hodnota z b krát kosinus beta plus i krát sinus beta, jsou nenulová komplexní čísla v geometrickém tvaru, potom za a u se rovná v právě tehdy, jestliže absolutní hodnota z u se rovná absolutní hodnotě z v a existuje celé číslo k takové, že alfa se rovná beta plus 2k pi za v, u krát v se rovná absolutní hodnota z u krát absolutní hodnota z v krát závorka kosinus alfa plus beta plus i krát sinus alfa plus beta. No a za c podíl u lomeno v se rovná podíl absolutní hodnota z u lomeno absolutní hodnota z v krát závorka kosinus alfa minus beta plus i krát sinus alfa plus alfa minus beta. Z toho tedy je vidět, že součin převádíme na vlastně součet oblouků a podíl na rozdíl oblouků. Například devátý, vypočteme podíl 1 lomeno i za a užitím předchozích vlastností komplexních čísel v geometrickém tvaru. Jednička se dá vyjádřit jako 1 krát 1 plus 0 krát i, což je kosinus 0 plus i krát sinus 0. I se rovná 1 krát 0 plus 1 krát i, což je kosinus pi plus i krát sinus pi. Takže 1 lomeno i se dá vyjádřit jako kosinus 0 minus pi plus i krát sinus 0 minus pi, což je kosinus minus pi plus i krát sinus minus pi. To se rovná kosinus minus pi plus 2 pi plus i krát sinus minus pi plus 2 pi z periodičnosti funkcí kosinus a sinus. To je kosinus 3 pi lomeno 2 plus i krát sinus 3 pi lomeno 2, to je 0 plus i krát minus 1, tedy minus i. Za B to uděláme standardním způsobem. 1 lomeno i, jmenovatele rozšíříme komplexně združeným číslem k číslu i, takže to je minus i. Takže dostáváme minus i lomeno i krát závorka minus i. Takže to je minus i lomeno minus i na druhou. To je minus i lomeno minus minus 1. Minus minus 1 je jednička, takže dostáváme, že 1 lomeno i se rovná minus i. Pokud porovnáme oba dva postupy, tak je zřejmé, že ten druhý postup je výrazně rychlejší a podle toho budeme také ve většině případů postupovat. Přes vyjádření v geometrickém tvaru je to přece jenom daleko složitější.